Jaro, tady všechno. Pojď, dřepni. Abys tam neměla šešu. Je knížka. Pohádky o Božení Němcové, jak máš nejradši. Jsou na zlato. A ty o chytré horákyni. Já mám nejradši o 12. měsíčkách, což je si konkurencí. Za devaterou hrady a devaterou řekami byla jedna chaloupka a v té chaloupce bydlela vdova a měla 2 dcery, jednu nevlastní Marušku a tu druhou vlastní